psali jste si o něj. Toužili jste po něm. A konečně je tady. Kdo? No přece Květnový Haul. Ano, tradičně nestíhám, takže teprve teďka přicházím s takovou komiksovou inventurou za měsíc květen a ukážu vám tady český a anglický komiksy, kterými přibyly do pokoje za poslední měsíc. Už neříkám do knihovny, protože knihovny jsou plný a kupí se mi to hezky na stole. Jak možná víte, nebo nevíte, protože jsem na to vlastně nedělal žádný videa, tak v květnu jsem byl na dvou takových knižních komiksových akcí. Nejdřív to byl v Praze Svět knihy, a potom v Brně Animefest, samozřejmě ze světa knihy jsem odcházel s přeplněným batohem a taškama, jako, který překypovali komiksy. Nazbíral jsem si tam spoustu recenzáků, což byla docela taktická chyba, protože pak mě to celý den jako lámalo záda. Ale to je jedno, když se to tak jako půjdeme zhrnout, tak jako první tady mám věci od Arga, tak víte věci mimo mainstream, tak těma začnu, ať to dokoukáte, ať pak jako si nepodíváte na Spidermana a zavřete si to. Záhady kvantového světa. Už jsem na to dělal video, už na spoustu věcí, co tady uvidíte, jsem dělal video, ale ještě spousta ne, protože furt nestíhám. Komiks, který se snaží čtenáři představit kvantovou fyziku. Překvapivě, daří se mu to dost dobře, takovou jako hravou, nenásilnou formou. Tady máme panáčka Boba, který se propadne do kvantového světa a potkává tam ty nejslavnější fyziky, jako Einsteina, Plancka, a oni mu vysvětlují ty teorie. A pokud se chcete o fyzice dozvědět víc, myslím si, že tohle je úplně ideální přístupná cesta. Jako druhá paní na holení přichází Šílená ze Sacré-Cœur, francouzský komiks od legendárního dua Chodorovský Mébius. Já tady musím zakrývat její ňadra, protože jí jako lezou na té obálce ven, ale není to rozhodně erotický komiks, uvnitř té erotiky je fakt minimum, je to spíš taková jako groteska, kdy si Chodorovský utahuje z náboženství, z filozofie, má tam hlavní hrdinu univerzitního profesora ze Sorbony, který jako je takový jako ctnostný, hodně jako sází na racionalitu, i když se občas jako obrací k judaismu a potom k němu přijde ta slečna z té obálky a řekne mu, že měla vizi a že s ním splodí nového mesiáše a on je z toho úplně na prášky a zažívají šílená dobrodružství. Fakt jako byl to komiks, o kterého jsem nic nečekal a strašně mě překvapil, takže pokud hledáte takovou jako zvláštní inteligentní zábavu, musíte přistoupit na tu autorovou hru a pak si to myslím docela užijete. A jako třetí argověc je Mébius svět Edeny, do kterého jsem se ještě nepustil, je to šíleně dlouhý. Mám velkou radost, že to tady Argo vydalo, na tohle se hrozně těším, ale vzhledem k tomu, že to je takhle jako velká bichle, tak to nemůžu moc vláčet jako vlakem do práce. Takže to čeká, až budu mít konečně čas vyhradit si víkend a ponořit se do toho. Mébius to původně dělal jako reklamu na nějakou automobilku a rozrostlo se mu to do celého komiksu. A Mébius umí. A tohle má být čistě o tom jeho světě. Zatímco třeba v té šílené si spíš pohrádával s Chodorovským. No a čtvrtý komiks od Arga jsem si koupil a to je Cromwell Stone, který mě tak nějak jako myslím loni utekl. Má tam být nějaký jako vlivy Lovecrafta nebo něco takového, takže to se nemůžu nechat ujít a jsem na to zvědavý. No a Argo toho vydalo víc, já jsem si zapomněl vzít takový ten komiks o té tanečnici od stejného dua, co dělalo Kiki z Montparnasu, takže ten snad příště. Když už jsem nakousl věci, co jsem se na světě knihy koupil, tak tady mám pár sešitků od kreslíře Jiřího Filipka. Nejdřív z nakladatelství Josef vybíral poslední dva sešity Stínadelské trilogie, což znamená Synové stínadelští a Povstání Vontů. Odehrává se to ještě před těmi foglarovskými romány jako Záhada hlavolamu. Máme tady právě partu kamarádů, kteří pronikají do Stínadel, zase tam hledají ježka v kleci a nějaká tajemství, co se kolem něho točí. A je to ještě v době, kdy Vontové nejsou jednotní, nemají tu svoji organizaci. A celý se to tam tak formuje. A to, jak je to zajímavý námět, tak jsem od toho upřímně čekal víc a to finále mě spíš zklamalo. A potom v Olympii jsem tam koupil další sešitky od Filipka, Případy detektiva Očka, který vycházely v nějakém časopise, takový jako krátký detektivní hádanky, něco na způsob detektiva Štiky. A mám to i podepsané s kresbičkou, takže tady máme detektiva. A potom Povídky pro dobrodruhy, opět od Jiřího Filipka. A tam mi to jenom podepsal s tuškou, tam nic nenakreslil. Tady je podpis. To jsem ještě nečetl, takže vám k tomu prd řeknu. Jako každý rok měla na světě knihy stánek Pevnost, tam jediný, co jsem si pořídil, je František Kotleta Velké problémy v Malém Vietnamu, což měli ve výprodeji asi za 40 korun. Kotleta je takový akční Bčko, snaží se psát podobným stylem jako Kulhánek, to znamená jako hlášky, násilí, jako odpočinkový čtivo, značka Ideál. Já si většinou Kotletu půjčuju v knihovně a za těch 40 korun jsem si to koupil, proč ne. A už se dostáváme konečně k tomu mainstreamu, na který možná čekáte.
Máme tady Vivyard, tři knížky, Ságu, k tomu asi není co dodat, mix sci-fi, fantasy a Sága jedné rodiny, která prchá před válkou. Potom All Star Western, Černý diamant, což je další dobrodružství Jonaha Hexe a doktora Arkama. A je to komiks, na kterým jde krásně vidět tolik nevyužitého potenciálu a tolik scénaristických chyb, že pokud vás to zajímá, tak si pusťte samostatný video na něho. A potom Batmana Detective Comics Icarus, který stojí hlavně za výbornou kresbu Francisa Manapola, která je skvělá a zvedá ten jinak docela průměrný příběh, kde Batman bojuje proti drogovým gangům. No a potom tady mám kupičku od krve. Na začátek Snění, erotický komiks Terryho Dodsona, který je ale poměrně cudný, není to erotika level druna, spíš se tam tak jako občas objeví ňadro a tím to končí, kdy se tato slečna dostává do viktoriánského steampunkového sídla, kterému vládne takový mladý génius, ona se má stát jeho vychovatelkou a vždycky, když jde v noci spát, tak se dostane do říše snění, kde se ocitá v takových jako situacích a la pornofilm. Jo, jako je harem a jako je pirátská loď a vždycky si tam po ní ti chlapi sápou a je to krásně nakreslený a o to tady jde především, jo, což krváci moc dobře ví, vydali to tady v tom velkém formátu a pokud se rádi koukáte na hezky kreslené slečny, tak vesele můžete do snění mít a je mimochodem strašně super, že se tady krváci konečně pouští do velkých formátů. Oni dřív docela jako konzervativně trvali na těch klasických jako amerických hardcoverech, paperbackích a teďka už konečně experimentují, že jo, máme tady snění, teďka vyšel, toho ještě nemám, ten Alex Ross ve velkým formátu, takže bezva, jsem strašně rád, že jdou touhletou cestou. Potom tu máme Simpsonovi, komiks Přísně tajné, zase další příběhy téhleté žluté rodinky, ideální odpočinkový čtení, jo, jsou tam prostě krátký příběhy do vlaku, cesta do práce, jako fakt značka ideál, pobavíte se u toho. Spider-Man Deadpool, týmovka, Marvel se samozřejmě rozhodl, že vyslyší hlas internetu, kde všichni spojují Spider-Mana s Deadpoolem, dali jim vlastní řadu, kterou píše Joe Kelly, člověk, který z Deadpoola udělal tu kultovní postavu, píše to výborně a doporučuju, taky už to má video. Meziřádky, moje oblíbená série, která je o síle příběhů, o síle slova, o tom, jak můžete pomocí příběhů ovládat lidstvo, ovládat dějiny. Spak jako v každém díle hromada zajímavých myšlenek, tohle mě strašně baví. Dlouhý John Silver, to už jsem na to teďka dělal před pár dny video, takže si to můžete pustit. Dokončení dobrodružného příběhu, kde je legendární pirát z ostrova pokladů vyráží do Jižní Ameriky z mocnice jako zlata, nějakého tamního kmene a čeká ho tam jako spousta potíží a problémů. Jak mě ten první díl moc se jako nebavil, tak tady se to konečně hezky rozjelo a to finále se povedlo. Takže jako za Silvera palec nahoru a ten si konečně jako komiks, který mě fakt v té modré krvi bavil. A úplně poslední věc, ta ještě zabalená, no tradičně nestíhá, Mébius, dlouhý střek a další příběhy. Stejně jako Edena, tohle je prostě Mébius, kterýho si schovávám na tu správnou chvíli, až budu mít konečně jako volných pár hodin, tak se usadím do křesílka, naliju si, no ne brandy, když jsem abstinent, ale nějakou kofolu nebo džus a pustím se do Mébia. A mám tady poslední kupičku českých komiksů, což je taková všeho chuť z různých vydavatelství. A na začátek tu mám Vědíř, sborník české mangy 2018, který jsem dostal na Anime Festu. Tento rok pěkně nabobtnal, má skoro nějakých 300 stránek, takže na poměrce na výkon je to značka ideál. Co se týče obsahu, budete si muset počkat na video. Každou chvíli se do něho pustím a blíž vám ho tu představím. Potom jsem si koupil dva komiksy z Baobabu, kterými loni tak nějak jako utekly, nebo mě ten název moc neuzaujal. Jmenují se Jednou budeš Arab. A má to být o dospívání na Blízkém východě. Vyšly zatím dva díly, má jich být nevím kolik a prý je to takové hodně drsné, hodně syrové. A na závěr, jako vždycky, trafikový matroš, který je teďka docela chudej. Mám tady jenom dva DC komplety, což je Batman Zrození démona první a druhá část. Docela podrobně jsem to rozebíral ve vlastním videu, tak si ho když tak pusťte, tři příběhy, které spojují Batmana a Ra's al Ghula. A konečně se dostávám k zahraničním komiksům, na který spousta z vás čeká. Na Amazonu, na bazaru jsem si ulovil jednu jedinou věc, a to X-Meny Battle of Atom, což je velký crossover, který vyšel ku příležitosti 50. výročí X-Menů, ale dá se brát spíš jako součást té bendisovské řady All New X-Men. Je to o tom, že tady máme tu pětici teenagerovských X-Menů, která se dostala jakoby do současnosti a
současní X-meni je chtějí poslat do minulosti a nějak jim to nejde, pak se tam objeví ještě X-meni z budoucnosti a je kolem toho jako takovej strašný bordel. Jako upřímně kvalitou to není nic extra, ale mám kompletního Bendise z Marvel Now, tohle je jako důležitá část, tak jsem si to pořídil. Byť jako hřbet to má úplně jiný, takže to musí mít v knihovně na jiném místě, ale tohle to je celý žlutý, všechny ty knížky z Marvel Now jsou bílý. Koupil jsem to na bazaru, tady můžete vidět, že ošklivě drblej přebal, ale jinak je ta knížka v pohodě. Jako když koukám na cover price, chtít za tohle $50, to bych jim fakt nedal. Já to koupil, myslím, za, já nevím, jestli 3-4 stovky, tak to se dá, možná ještě méně, nevím. No a potom tady mám zásilku z Cheap Comicsu. Chris se teďka rozjel, sází slevy jako na běžícím pásu, takže už mám od něho za poslední 2 měsíce asi 3. objednávku, která by měla dojít každým dnem, takže bankovní účet velmi pláče. Jako první tady mám Kačery od Donna Rosie, že jo, moje absolutní srdcovka. Box set 7. a 8. dílu Kačerů, tohoto skvělého kreslíře a scénaristy v jedné osobě. Ten box set jsem měl předobjednaný z Bookdepa, parchanti mě to ztratili a pak jsem ho dlouho nemohl nikde sehnat, takže než ho pak někde lovit po aukcích, tak jsem se trošku jako plátl přes kapsu a koupil ho přes Cheap Comics, jo, kde tady máte krabičku, v té jsou 2 knížky, když to tak jako vyndám, tak můžete vidět, že ty Kačeři jsou opravdu luxusně udělaný, má to velký formát, má to hromadu bonusů. Pokud se vám líbil Život a doba Skrblíka McQuacka, co vyšlo u Egmontu, pokud se vám líbila první zlatá klasika, tak tady tuhle tu řadu od Fantagraphics fakt doporučuju, protože Rosu v lepším formátu neseženete. Jinak pár lidí se mě ptalo, kdy pro boha vyjde, nebo jestli vůbec existuje Life and Times v jedné knižce, že si ho chtěli koupit v originále bez těch Egmontovských chyb. A já jsem vždycky říkal, no neexistuje, maximálně tady jako ve 2 těch Roseových library edicích, ale naštěstí Fantagraphics vyslyšelo volání fanoušků a vyjde Life and Times Omnibus, nebo ne Omnibus, ono to bude mít asi 300 stránek a měly by to být ty hlavní příběhy plus Companion v jedné knižce. Takže si to konečně budete moci jako mít všechno hezky po pořadě, to by mělo být někdy příští rok, takže já se budu mít po páté doma Life and Times a vůbec mi to nevadí. No, to byly Kačeři a teď už samozřejmě Marvel DC věci. Mám tady jako pár deluxek, který měl Cheap Comics ve slevě a vůbec nevím, jaký budou, vůbec nevím, kdy se k ním dostanu. Green Arrow, Archer's Quest, vůbec nic vám k tomu neřeknu, vím o tom veliký prd. Mělo by to myslím navazovat na Quiver, Toulec od Kevina Smise, který by měl teďka vít v DC kakáčku, takže jakmile dočtu tamto, tak se asi na tohle to vrhnu. Potom tady mám Justice League Earth 2, Zemi 2, ta vyšla v DC komiksovém kompletu. Vím, že tam z té recenze jsem byl takový rozpačitý, ale protože sbírám Morrisona v angličtině ve velkém formátu, jak jsem si to koupil, stálo to asi jako nějakých 240 korun, takže to mi přijde úplně v pohodě. Vlastně stejná cena za deluxku jako za DC kakáčko. Potom Marvelácká Zombíci, Vánoční koleda, adaptace Dickinsonovy vánoční klasiky, akorát tam mají být zombíci, nevím, vzal jsem to, bylo to fakt jako strašně levný. Zdravím Věrku, pokud se na to dívá, či to tam mám vždycky rád, tak když říkám, že si něco koupím jenom protože to bylo hrozně levný. A poslední deluxka Dial Age z Nové 52. Sérka, kterou vůbec neznám, spadá to pod DCčko, jako slyšel jsem o tom, že o tom jako pár lidí mluvilo, že to prý má být docela zajímavé. A tak jsem si to koupil. Ale vůbec nevím, kdy se k tomu dostanu, což je problém, že se mi tady fakt jako kupí desítky omnibusů a rychleji kupuju, než čtu, což je docela tragédie. A úplně na závěr, jako 2 poslední knížky z tohoto haulu, tady mám omnibusy. Jak říkám, každý měsíc by měl přijít ideálně aspoň jeden omnibus. Jsou oba z Cheap Comicsu, na začátek tady mám Spider-mana klonovou ságu, 2. díl, pěkný mace, když se podíváte na počet stránek Spidey s Benem Reillym na obálce, údajně to je jeden z nejvíc sračkojídních Spider-manů vůbec, crossover z 90. let, kdy tak jako nevěděli, co s tím Spider-manem vyvést, tak vymysleli, že to je vlastně klon a že Ben Reilly je tím pravým Spider-manem a měli 4 nebo 5 pravidelných Spider-manovských řad a nevěděli, co tam mají psát. A já se vždycky stydím, že si tohleto kupuju, ale chci to mít doma. A jednou si tu klonovou ságu fakt chci přečíst, protože Spider-Man mám rád. A často si z toho dělám legraci, tak abych nečerpal jenom z nějakých jako knížek a odborných článků. A potom tady mám Mighty Thora od Dana Jurgense s kresbou Romita Juniora. Toho můžete znát i od nás, vyšlo v UKKčku, myslím, Hledání bohu, nebo tak nějak se to jmenovalo. Je to Thor právě z doby, kdy Marvel v 90. udělal takovej polo restart, pokusil se o Heroes Reborn, kdy
vzal ty jako Avengery fantastickou čtyřku, hodil je do nějakého alternativního vesmíru, pozval tam kresníře z Image, skončilo to prý docela jako solidním průserem, takže pak zase jako přitáhl zpátky do naší reality, najal si jako schopný scénáristy, schopný kresníře a rozjel to ve velkým. Semka spadá Kapitán Amerika od Marka Wadea, semka spadá i Avengers od Kurta Busika, semka právě spadá tenhle ten Thor, který začal vycházet. Určitě je to zatím první díl, další budou následovat. Co jsem četl v tom UKKčku, tak to docela šlo, takže až budu mít jednou náladu na Thora, tak si to přečtu. To je z tohoto haulu všechno. Pokud se ptáte, odkud beru komiksy, tak je to teďka hlavně Cheap Comics a je to Book Depository. Odkaz na Book Depo najdete v popisku videa, ale on docela blbne, jo? Když si na něho kliknete, tak se vám kolikrát nemusí vůbec nic otevřít, takže si ho třeba překopírujte, ten link do Google, do toho řádku, kam se píšou webové adresy a mělo by vám to se to rozjet. A to je pro dnešek už úplně všechno. Jako vždycky dejte komentář, palčík, zvoneček, odběr, však to znáte. Děkuji moc svým patronům a pokud se vám líbí, co tady dělám, chcete Bubliny podpořit, tak mi tam můžete hodit třeba nějaký $1. Díky, budu se těšit zase u dalšího videa a komiksu zdar.